Excuse me. Přijďte zítra na pahorek smrti. Já už jsem na tohle práci moc starý a taky bych někdy chtěl do důchodu. Nám ducha, když se podíval do kalhot a někam zdrhnul. Začínáme střelbou do terč. Time's your clock. MM and they I like to suck. Takže, jak víme, Sony má u sebe zmenšovač. Což je samozřejmě špatně. Protože si můžete zmenšit svého jednoho měsíce. Teď! Tímto filmem čistě náhodná, že když jdeme na filmu soupažná, jedná se o lidi, prostě nám pokoje a prvka, který se těla pořádný partice může dotit za hodina, že někdo nevíte tam odřetu, protože jsou tam zále. Tak co kroku? Hup!